A co se tam stalo v tom metru, teda, jestli to můžete říct, oni vás napadli? Já jsem byla napadená, nevím, možná na objednávku, protože můj bývalý partner prostě dělá všechno možné, aby prostě mě očernil. Můžete nám říct, oni vás tam okradli? Ano, okradli mě. Co vám ukradli? Ukradli mi peněženku, ukradli mi brejle. A to bylo před tím incidentem nebo potom? Před tím incidentem a šli mi dál do tašky a chtěli mi vzít i nákup, který jsem měla. Aha, jak to, že to na tom videu není vůbec vidět? To já nevím, možná mě okrásí předtím, to já nevím. A to hlásilo na policii tohleto? Prosím, nehlásil, nikdo mi nedal možnost. Na policii jste ještě nebyla? Ale prosím vás, víte, moment, můžu se něco zeptat. Každýho z nás je osobní věc, když vás okradli, si to hlásíte nebo nikoliv. A proč jste to nehlásila, když vám to tak vadilo zjevně? No v té chvíli mi to vadilo, ale mám dostatek věcí, aby se mě nahradilo. A jestli to chápu správně, jak vám ukradli i třeba i doklady, je to možné? Ano, vizitky, doklady a tak A jak jste dále, se sem, ale jak jste se sem třeba dostala potom? prosím? Jak jste se sem dostala bez Mám dokladů? jinde. A šla jsem lesem pěšky. Vy jste se objevili záběry, že jste napadla novináře, takže jste napadala své kolegy. Jaký novinář? Oni se mi ničím neukázali. Televizi Nova, ale ukázali vám mikrofon televize Nova. Můžu vám něco říct? Mikrofon televize Nova může mít kdokoliv s logem, ale doklady jsme o nich žádali a oni mi je nepředložili. A konec. Proto jste teda napadla? Prosím vás, já jsem řekla, že jdu na autobus, že jdu na injekci a oni byli vtíraví. Já jsem řekla, ano, byla jsem napadená, nepřeji si s váma rozhovor a oni ho dál dělali a napadali mě. A vy jste před chvílí řekla, že jste šla lesem, že jste na žádný autobus nešla. Prosím vás, to jsem šla lesem předtím, když mě napadli. A na tom videu je vidět, jakoby, jak zdá se, že jste to vyprovokovala vy, že tím, že paní si dala kufr na místo, kam vy jste si nemohla sednout. Ale to nejprve jsem plně invalidní a mám právo sedět. Určitě ano, ale jak to vzniklo teda? Ta paní mě kopala a štáhla mi do tašky. Jako už předtím? Ne, tam byla tlačenice a podívejte se v tlačenici. Já vím, mně přišlo, že ta paní tam právě sedí poklidně a vy jste v podstatě ji napadla, ona vás ani jednou nenapadla, no. A že by dala pěstí do ksichtu. Nebylo to na tom videu vidět. Jsou jenom vaše výhrušky totiž, že? Takhle arrogantně se mnou mluvíte. Já jsem vás viděl, že chtěla mluvit v metru. Měl bych pocit, že sama mluvil arrogantní. Na to, jak se chovala, chtěla k normálním spolucestujícím. Sama ještě mluvím slušně. To, co jste tam včera dělala, to bylo trestní oznámení, že se nám nebezpečně vyhrožovala úplně cizím lidem. Dvakrát jsem vás viděl napadnout důchodkyni v metru. Udělejte trestní oznámení a půjdeme k soudu, ano? Ten jsem vás viděl napadnout novinářku televize Nova fyzicky a dále se ještě pokusila napadnout fyzicky novináře televize Nova. Já jsem vás vlastně viděl napadnout fyzicky 4 lidi za poslední 24 hodin. Dobře, tak udělejte trestní oznámení a půjdeme k soudu, aby televize Nova, když jsem jim řekla, že si nepřeju interview a oni ho dělali, že pospíchám na autobus, proč se vnucovali, jestli mohli dát zkusku se mnou někdy jindy, ne?